Ahoj, děti! Na straně nadepsané hvězdička 2 pokračujeme druhým cvičením. Počkám, než přečtete zadání. Přečti, co? Řádky. Budeme číst řádky slabik a na slabiky se ještě tady připravíme. Cvičení znáte, rozdíl je jenom v tom, že jak motýlové, tak kytičky jsou napsány malým písmem. Tak jdeme číst. Sa. La. Ma. Pa. Změna. Podívejte se na kytičku. Me.

Lo a ještě su, pu, lu, mu. Kytičky nám půjdou od pana doktora, takže se nám protáhnou. La, sa, má. Změna dlouhé e le me se pe li mi Všimli jste si změny? Neohlásil jsem. So, po, lo, mo. A poslední. Mu, lu. Výborně, já si myslím, že jste připravení k tomu, abyste si přerušili video a oba dva řádky samostatně přečetli. Až to budete mít, vraťte se, procvičíme. Výborně, šlo vám to, tak jdeme procvičovat. Interaktivní cvičení. Slabiky, které jste právě přečetli, vám budou ubíhat, ale už vám to nedám na dvojku. Jste zběhlí, zkušení čtenáři. Čtyřka. Pa. So. Lé. Mí. 루사빼미로무시푸 Ma. P. Le. Sa. A pa už jsme četli? Bezvadný. No a na závěr, na závěr něco nového. Celé cvičení přečteme. Ano, vy se také učíte psát. Takže psacím písmem. Vememe to opravdu po tom řádku a čteme. Dupáme na ty jednotlivé slabiky hlasem. Pa, so, le, mi, lu, sa, pe, mi. Jde vám to. Takže ještě druhý řádek. Lo, mu, si, pu, ma. P, le, sá. Výborně. Já si myslím, že cvičení dvě, které bylo zaměřené na slabiky, jsme zvládli velice perfektně.